Dobrý den, začíná nám víkend a já jsem dostal takový dotaz, v podstatě jednoduchý, ale, vždycky ale. Dotaz zní, prosím tě, chtěl bych vyrobit sobě, rodině, kuchařský nůž a zvažuju, jestli udělat vysoký výbrus, nebo krátký, nebo vlastně jaký, nebo co vlastně chci. Takže když chci dělat kuchařské nože a ne řeznické, zásadně rozdíl. Kuchařské, řeznické. Potom se můžeme bavit o nožích loveckých, bushcraftových, survivalových. A teď jsme u těch, co máte doma v kuchyni, to znamená to, co používá 100% lidí v 99% případů. V podstatě jediný nůž, který doopravdy potřebujete, je ten v kuchyni. Všechno ostatní jsou spíše hračky. Jo, taky si hraju. Taky jich mám hodně. A jediné, co používám opravdu denně, to jsou kuchařské, kuchyňské nože. Já teď se přepnu, co mám tady na stole. Tohle jsou nože, které má manželka. Úplně obyčejné nože. Od tohoto nože ty používám já, ty já do ruky manželce nedám. A vy na první pohled nemáte šanci poznat, co z toho je jakost a kvalita, přestože tohle je mnou vyrobený nůž a jakost nejvyšší možná RV34. Tady mám designově svoje nože. A teď k čemu chci směřovat? V první řadě, kdo se rozhodnete vyrobit si nůž, nebo i koupit. Koupit je na místě, proč ne? V podstatě to koupíte výrazně levněji, než vyrobíte. Je to jenom o tom, že chcete vyrobit. To je jiná. Potom ty náklady ustupují trochu do pozadí. Taky jsem těch nožů vyrobil stovky a stovky. Ale v dobách, kdy jsem se věnoval tady tomuhle, jsme ty nože vyrábili hlavně levně, to znamená, že jsme vyrobili jenom čepele. Nijak jsme se s tím nemazali a potom jsme to zalili do dentakrylu. Stará krásná rukojeť z Mikova, když v Mikovu ještě byli lidé, kteří uvažovali, co to je ergonomie. Protože teď mám pocit, že jsou tam šílenci, kteří se asi zbláznili, protože jejich nože se nedají držet v ruce. Buď, že to stihne spravedlivý trest. Prostě zákazník je ten, který má v ruce peníze. Pokud zákazník si uvědomí, že firma nabízí hrůzu, nebude to kupovat. Takže starý dobrý Mikov, skvělá rukojeť. No já jsem to použil jako kopyto z lukaprenu a tohle to jsme dělali ve velkém, prostě tenoučká čepel, milimetr a půl. A tady, když je to takhle tenoučké, tak mělo smysl dělat jenom 10 mm vysoký klín. Právě protože to je tenoučké a dobře řezivé. V okamžiku, když se rozhodnu dělat masivní nůž, víš, třeba ty moje nože, které mají čepel 3 mm silnou, to už je macík, to už je v té ruce cítit, tak a čem vlastně záleží. Uvědomte si jednu zásadní věc, ať už jako výrobce, nebo jako zákazník, který má v ruce peníze. Kupte si nůž, který se bude nejenom dobře používat, ale taky dobře ostřit. Ne všichni jste schopni tohleto hned od počátku docenit, že to ostření může být strašlivý problém, protože současní výrobci podléhají modním trendům a pološíleným návrhářům, kteří vymýšlejí nože, které jsou tak blbě udělané, že potom nejdou ostřit ani v přípravku, ani vlastně moc dobře ručně. Takže nejjednodušší možná metoda je mít nůž ve stylu japonského,
takovýhle. Kde zase, tady je to tenoučké, když to má ten milimetr a něco, tak tady krátký klín je v pořádku. V případě, že budu chtít mít masivní nůž, tak jako ty moje nože, nebo i vlastně takhle, co se koupil z Alberta a dělám na tom tuning, tak jsem jednoznačně zastáncem vysokého klínu, kdy při řezání tvrdšího materiálu, ať už je to cibule, mrkev, prostě ten nůž lépe proniká řezaným materiálem. V případě, že budete řezat měkké maso, klidně tam může být krátký duťák, protože to maso se vám rozevře. Jedna z věcí, kdy to je dobře vidět, čínský kuchařský nůž, špachtle. Když se podíváte na profil, vysoký klín. A s tímhle nožem vyrábí naprosto všechno. Žádný jiný nepotřebují. To znamená, když se mě třeba někdo zeptá, hele, ale jaký si mám teda koupit nůž? Častokrát odpovídám, takový, který se ti líbí. Protože velikost, to je iluze. Ten oběd uděláte naprosto stejně s tímhle malým hajzlíkem, jako již proběhnutou škálou s touhle velkou špachtlí. Úplně stejný úkon krájení, řezání uděláte s jakýmkoliv nožem. Takže jaký nůž je nejlepší? Ten, který máte u sebe? No, určitě. A jaký z těch, který mám u sebe, je nejlepší? Ten, který je ostrý. To je zcela zásadní. Ne jaký má tvar, ale ten, který je ostrý. Na tom záleží. Takže rozhodujte se dobře a myslete na to, že nejlepší možné nože mají pokud možno rovné brusy až nahoru a rukojeť, která umožní ostření. Dobře se bude ostřit tento nůž, protože tady mi končí ostří, to znamená i v přípravku se dostanu rovně nahoru. Super, tohle je nejlepší možné řešení, tady se dostanu prostě krásně s ostřičem. Tohle je neštěstí, protože já jsem s tím machroval, jaký nejsem brusič a tam už to ostření začíná být trochu problém, protože to prostě zavazí a když to člověk nechce poškrábat, tak to vůbec není sranda. Pořád je nejlepší varianta tahle clean a pokud možno tady rovně, to se ostří dobře. Výborně vyřešeno u IKEA. Tady někdo uvažoval, ty nože jsou skvělé. A mám rád ten kachní jazyk, který se drží takto. Velmi chválím designera. Ten člověk neměl v hlavě nasráno. Otázka je, jestli to dokáže používat náš uživatel. Takže tolik k nožům. A vybírejte pečlivě. A co se týče toho, jaký nůž, tak ještě k té výrobě. Strašně záleží, z jakého materiálu. Prvotně, jestli uhlíkovka, anebo nerez, anebo práškovka. Protože pak bude záležet, jestli to budete kalit sami, jestli na to máte vybavení, nebo si to necháte poslat do kalírny. Ale čím tenčí, ostří uděláte v základu, tím větší hrozí pravděpodobnost, že vám to prdne, anebo že se to zkroutí. Proto osobně jsem tam nechával minimálně 5 desetin, klidně 8. A ten zbytek jsem na pásovce sebral až po finále. Klidně, kdybych tam měl možná i ten milimetr a obával se, že prostě je to třeba velký kus, pásovka to všechno sežere, všechno to potom vezmete úplně v pohodě. Něco jiného je, že se vám třeba nechce. Nechce se vám sáhnout do zakaleného nože. Není to žádný problém, když jsem ten šlejfíř. V podstatě non-stop pracuju jenom se zakalenými noži. A jde to úplně dobře. A dělám prostě totálně předělávky. Všecko jde. Nebo nebát se toho. Takže znova, jak je nejlepší nůž? Ten, který máte po ruce. Ten, který je ostrý. A na tvaru až tak nezáleží. Krom té zásadní maličkosti, o které se ne až tak moc píše a mluví, jak je ukončený přechod mezi čepelí a rukojetí.
aby se to dobře udržovalo, ostřilo. Na to dbejte, když vybíráte nůž nebo když ho chcete vyrobit, aby se to dobře ostřilo. Za mě pevnou ruku, šťastný výběr a ať se daří.